Když Němci 1. září 1939 napadli Polsko, vypukla druhá světová válka a německé paradesantní jednotky se do ní zapojily již od samého začátku. Padákoví myslivci. Co si pod tímto zvláštním názvem představit? Poprvé v dějinách tak byli do bojů masivně nasazeni výsadkáři. Pozoruhodný dokument? Fallschirmjäger? Německé výsadkové jednotky. V pondělí ve 20:00 na CS History.